Ahoj, já jsem Xero, vítám vás dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na dvě bitvy, ve kterých jsem měl dohromady nastřílený a asistovaný damage přes 18 000. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jak pravděpodobně většina z vás ví, tak damage v této hře se rozděluje na v podstatě tři damage. Uh, nebo da takhle, na dva. Uh, damage nastřílený a damage asistovaný. Uh, asistovaný damage se pak dále rozděluje na damage uh, přes spotting, normálně prostě když spotnete tank přes view range, anebo asistovaný damage, uh, když treknete tank, když, když tank, a tak asi víte, že pak když do něj vaši kamarádi střílí, tak ten damage z něj se vám počítá do asistu. V těchto těch dvou bitvách se podíváme na uh, jednu hru s projitem, jednu hru s 30Bčkem a dohromady tady ty dvě bitvy opravdu, není to clickbait, opravdu tyhle dvě bitvy jsou v součtu přes 18 000 Combined Damage a, a mně se jako dlouho nepovedly jako takhle nějak Bitvy, kde bych měl tolik Combined Damage a povedly se dvě takhle krátce po sobě, tak jsem si řekl, že vám to takhle uh, ukážu na videjko a rovnou to můžeme pojmout jako takový videjko uh, How to Spotting Damage, takže já se vám pokusím v, uh, v tom videjku uh, detailně vysvětlovat a popisovat, proč a jak v daný chvíli mám tolik Assist Damage a co jsem pro to musel udělat. Uh, Boss, jo, jo, assist damage, řekl jsem to správně. Takže proč je to? Samozřejmě, uh, nájezd na mid, cokoliv tady spotnete, uh, pokud tu jste sám, um, pokud tu jste sami, tak je váš assist. To KPF, bohužel, nebyl můj assist, ale to nevadí, KPF jde dopředu. A já mu dávám rány, dávám jednu, druhou a týpek má tunnel vision, takže mu dávám ještě třetí. Takže děkujeme, hnedka tady vstupní uh, klipík. Tak, tady zatím nemám vůbec žádný uh, assist. Ale to se změní tady, když tomu grillovi, ne tady ještě ne, tady ještě ne, tady jsem mu nedal track, jo jo tak jo, tak jo, uh, takže tady 928, uh, a to byl spotting damage do toho grilla, to nebyl track, to byl spotting damage. Tak, nechávám dobít druhou ránu, dávám detrack a stára dostává soustřel, takže tadyhle opět, uh, přičte se mi, assist damage, už mám 2013 assist damage. Ano, bitva už je v podstatě rozhodnutá, už mají na živu jenom čtyři tanky, ten Octopus X tamhle vpravo, ale ten nás teďka nezajímá, nás tady teďka zajímá ten standard, protože já mám nabitý zásobník a tím, že jsem tady krosnul, vlastně, vlastně jsem byl, na této tý pozici jediný nebo s největším dohledem, takže jsem jako jediný spotl tady tu vrchní část, nebo takhle, ne jako jediný, jako první, takže jenom tím, že jsem tady sjel dolů, tak díky tomu, že jsem vám spodl uh, ty metka, tak 2600 uh, assist. Standard bamcuje, já mu tady dávám rán, dávám mu amorek, budu se snažit ho bouchnout, ale bohužel on se opravil, uh, ale nevadí. A Poslední rán vykřičník, že uh, 2910 damage a uh, za pomoci t 54 tak si uh, zabijím toho standarda. Tak a zbývají na už jenom dva tanky, pademka, kterou jsem opět spotl jako první, plus jsem ji teďka trekl, takže veškerý damage, který padl do té pademky mimo ten můj, se počítá mě do asistu a to pořád a pořád, už mám 3715 asist damage a teďka už se jenom dojedu pro to PTAčko, nestřílem, nechám vám si dobít poslední ránu, ať ho mám na zásobník a tady se na tom PTAčku spravím bitvu tím, že ho tak tady zabiju. Takže 2 kg 4400 damage udělených a bylo to tam nějakých 3700 combined. A jelikož uh, asistovaný damage uh, dává víc expu, než nastřílený damage, tak hodně času za takovýhle bitvy máte MK. A uh, tohle to bylo teda, tohle to bylo teda uh, MK. Mám hlídku, mám tady spojence, co jsou takový ty klasické spotovací medaile. A Uh, tahle bitva byla teda něco přes 8000 combined. Jo, dobrý, OK, pohodička. Ale já tu mám ještě lepší bitvu, kde jsem měl ještě víc uh, asistů A to je tady ten kanion uh, s 30 b což je tank, který jsem teď minulý týden kupoval a hodně jsem ho hrál na streamu. Stovkoval jsem ho, ale ta bitva se mi povedla taky nějak uh, rozmezí několika málo bitev od toho Projeta. A tohle to je opět jedna z nejskvělejších map společně ještě třeba s průplavem. Průplav je snad asi úplně nejlepší uh, na spotting damage. Protože vy, když se najedete jako první na mid, spodnete tanky a vaši spojenci jenom nečumí, ale i střílí do těch tanků, tak tam ten damage, uh, ten spotting damage tam pak narůstá moc, moc pěkně. A takže Tady mám Davíka v enemy týmu, nevím jestli to je ten David, co chodí ke mně na stream, nebo to je možná někdo jiný. to je jedno. A prostě tady mám enemácký 30Bčko. Opět, roztřel jsem si tady baráček, já jsem to říkal už v tom videu s tím LTčkem, kde jsem taky vysvětloval. Rozstřelil jsem tady ten baráček, který tam je úplně zbytečný, kdyby za ním krosovala Hevina, zbytečně na ní nebudu mít plnou vizi, zbytečně ten náboj, oni ztratí rychlost, zbytečně oni od něj ztratí penetraci, takže rozstřelit si baráče, když nemůžu nic dělat, je nejlepší věc, co jsem teďka mohl udělat a čekám na chybu toho 30B. Tak, teďka tady píknu, píknu tady dole, jestli se náhodou něco nespotne, velmi opatrně píkuju, ale teďka jsem, ne, teďka jsem nechtěl spotovat, teďka jsem jenom se chtěl despotnout, což se mi přesně povedlo, a teď jsem nesvítil a můžu tady píknout to 30B a dát mu tady sníky ráno. Uh, takže 30B už tady ztrácí HBčka. tady bohužel smolnej bounce. Tohle to uh, jsem asi měl pravděpodobně zkusit hýta. A tady teďka přijde docela pěkná, pěkná farma do té wafle, kde já díky tomu, že mám 30 stupňů deprese, což je. 30 stupňů, ty vole, <laughs> Kdyby bych na 30, že mám 10 stupňů deprese. A to je jeden z důvodů, proč to 30B tak hrozně miluju, jako mám ten tak moc rád, tak jsem tam mohl střílet na tu wafli v podstatě, aniž by mi on viděl nějak moc slabý místo, v podstatě jenom kopulku na věži. No a já teďka pomůžu samozřejmě uh, tomu našemu TPčku tady s těma hevinama. Ale díky tomu, že jsem tam trekl, uh, že jsem tam trekl pravděpodobně tu 7 pětku, nebo jsem něco spotl, tak zasvítila mi tady už failová stužka, že má nějakých 1500 uh, něco asist. Tak bitva je pořád jedna-jedna. Tady dostala hodně smolná rána, to jako mělo do toho kolečka dát trek s damagem a prostě jsem netrefil unlucky. Káčko točí se bokem, dávám ránu, a opět tady díky tomu, že ty heviny spotuju já, tak v podstatě veškerý damage, který teď moji moje, moje spojenci dají do těletí dvou hevin, tak se mě připočítává právě k assist damage. Tady jsem ještě ty S75 e krásně zničil motor, takže on se nemůže hejbat, neopravuje. Našeho teda bouncujou, bohužel ale Vafle ho dopíná a tím pádem já z toho stonksuju další asist. No a teďka jsme vyřešili teda tu levou stranu a zbývá, zbývají poslední čtyři tanky tady na té pravé straně. Tadyhle docela štěstí, že mě ta tříca bouncela přece jen jako já mám slabý armor. Pardon, tady teďka štěstí zase na mojí straně, že jsem tady uh, dal hezký vykřičníček do toho krana. No a teďka jsem se asi už měl rozjet dopředu, teďka už tady možná zbytečně čekám a tohle to byla taková nic moc rána. V tuhle tu chvíli já jsem měl je dopředu. A vidíte, že oni mají ještě fakt hodně damage. Takže já si tady ještě určitě aspoň tak třeba 2000 budu chtít nastřílet. Dávám ráno tomu 30B, úhluju, úhluju, zakrývám si weak spot, uh, o tom jsme se už učili uh, ve videu s 30B a na streamech. Uh, on mě díky tomu bounce, -tomu, já jsem mu dal ránu, aniž by mi ji on vrátil zpátky, což je naprosto perfektní scénář. Jsem pořád full HP. Jsem pořád full HP, takže já teď si můžu tradeovat HP úplně dle libosti. A uh, hečko tady do wafle. Vytěžil bych z toho víc, kdybych mu dal normální APCR, -kový. tam je vykřičník 438, ale nevadí, to je v podstatě detail. A díky tomu, uh, díky tomu, že jsem teďka full HP, tak mi v podstatě vůbec nevadí, že jsem dostal soustřel za tisíc, Teďka se jenom nesmím nechat trefit od té wafle, který se o to už pokoušel. Naštěstí na to umřel. Dostal jsem jenom od té té třicítky a teďka o to 30 Bčka, ale já díky tomu, že měli málo HPček, tak jsem se je teďka pozabíjel. Takže já před chvilkou jsem měl 3700 a teďka mám najednou 6200. A pořád tady je krán, má líťo. A tady bohužel nejsmolnější rána tady tu bitvu a dal jsem mu trek za nula. Uh, teďka si napravím reputaci, Dávám hečko, ale hečko bohužel obří low roll za uh, 200, teda 326 a já se ho tady teda dopínám toho krána. Takže 6700 damage, uh, je tam něco přes 36, uh, přes 3500 asi, to znamená tahle ta bitva je v souštu nějakých 10 000 plus minus 300 uh, combined, a byla to teda pěkná bitva, pěkný Mko, uh, válečník a 1997 base expo. Tohle je brutální hodně base a, a díky tomu, že to byl pětinásobek, tak to bylo zároveň 3215 friček a 40 000 zkušeností do posádky. A což je na tom letěm účtě docela, docela stonks. Um, takže tak, tohle to byly teda uh, dvě, uh, dvě bitvy, s tankama, kde v podstatě bylo o assist damage. A doufám, že jste si z tohoto videjka něco vzali. Z tohoto videjka si taky můžete vzít, že pokud třeba emkujete tank, tak je hodně fajn se snažit třeba trekovat víc, než byste trekovali normálně, protože to se vám potom nastřádá do assist damage, do expu a teda takže tak. Dobrý, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, tak budu moc rád za palec nahoru. jestli uh, jestli ještě neodebíráte, jste tu nový, tak určitě odebírejte, se dvonečkem, ať vám neuniknou další videa a streamy. Podívejte se určitě do popisu tohoto videa, jsou tam všechny moje socials, je tam Instagram, Discord a taky můj e-shop tačgt.cz, na který byste se určitě měli podívat. Ještě jednou moc krát děkuju a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.